Ahoj lidi, vidíte tu dnešní rubrika dneska. Tady máme povídání s kanálem 6. Dneska si budeme povídat o seriálech, které vyjdou, které ne, o vlogách a o prankách, jestli budou. A zbytek se dozvíte za chviličku. A hlavně nezapomeňte dát like, odběr, protože teďka jsem udělal nový kanál Demoflix 4. Zapomeňte dát like. A jdeme si povídat o seriálu. Seriál z nich, a pár taky to nebude lidi. Seriál z nich skončil z třetí série milénie 2 epizody, takže skončila. Zbytek už nepůjde, takže konec, je to smutný, já mám chtěli další sérii. Seriál Roman nebude. Fakt nebude, protože to by dalo práci hrozně ještě a my jsme ho chtěli natočit 20, ale teprve máme 8, takže jsem se na to vysral, víte, jako nechci se mi tohle natáčet, ale teďka mám novou novinku, kterou jsem složil. A to seriál, který bude mít prvních 4 nebo 5 epizod. Druhá řada by měla trošku víc a ten seriál se jmenuje Seriál Romáci. Píše se scénář už. Scénář bude asi za 4 dny hotový, takže se můžete těšit a od příštího týdne by se začala natáčet. Hraje tam postavy, tam hrajou ze seriálu z těch partkanských facek, jestli jste viděli 11. díl, byla tam herečka Gabriela Dunová, Marek Duna, ty herci, co tam byli, Veronika Dunová, Miriamka Dunová a nová postava asi budou postavy, protože budou hodně. Seriál Romáci jsou teprve začíná se psát scénář, dneska jsem začal psát. Mám hotový už první díl, teď jdu na druhý. Na první díl to bude lidi bude nejlepší první díl. Poslední bude něco smutný a tak, takže se můžete těšit a hlavně, ať se vám líbí ten seriál, protože až bude druhá řada, mám připravených, tak když, jak vidíte, ta řada bude mít 5 epizod, takže musím napsat 5 epizod. A potom, až skončí tahle řada, je pauza, asi týden nebo 2 a zase se začne psát scénář a zase se začne natáčet druhá řada. Potom chci mít další seriál, klidně seriál i film, takže zhlasujte a taky bude video s filmama, takže video. Takže začneme video s filmama. Videa s filmama budou, můžete se těšit. Budu vám ukazovat, které filmy vyjdou a tak. Ale to budu ukazovat jako po celém světě, jako ne, jako to, že moje videa tak. Můžete se těšit i na vlogy. Lidi, dneska vyjde vlog v 17 a tohle povídání s kanálem vyjde v 6 hodin po 18:00 a potom vyjde trailer, můžete se těšit trailer, když se začíná natáčet, skončí natáčení. Já to mám tak plánuju, že do pátka musím stihnout. Já jsem dneska začal druhý už mám hotový taky. Jako druhý mám úplně trošku hotový, že mi chybí tam asi 3 nebo 4 věty, takže to bylo to dobrý. A jde se na 3., 4., takže dneska je úterý, takže to stihnu do toho čtvrtka napsat. Potom by se začalo natáčet už v pondělí a skončilo by se v pátek. V pondělí, úterý by vyšlo trailer,
na ten seriál a vysílali by se mnou začátkem srpna, asi toho 5. srpna by se začalo, takže uvidím ještě, co budu stíhat, protože dneska je 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Může to být tohle ten měsíc, nebo až srpen. Taky v září budou hrozně moc videí, můžete se těšit. Pranky budou, lidi, pranky. Dneska natočím vám prank a vyjde asi zítra. Takže dneska včera vyšlo první video a dneska vyjdou 2, zítra tak 3 vydám, protože každý den bude nový video dneska. Včera vyšlo nový titul na kanále Domaflix 4, ano lidi, Domaflix 4 odstartoval. A když budu mít zase jako jiný telefon, tak bude Domaflix 5. Potom, aby to nebylo Domaflix 100. A celá ta výroba jako těch seriálů, pranků a ty pranky hlavně lidi budou moc srandovní. Mám jeden prank asi na mamku a ten prank bude dobrý a na bráchu, na ségru a taky jestli bude trov v obchodě. Některý mi lidi psali na Instagram, jestli bude trov v obchodě 2. Ano, bude trov v obchodě 2. Budeme natáčet asi zase natočím 4 díly. Hraní posláč v obchodě nebo v nákupním centru bude 3. díl už brzy. A taky bude ještě nějaký video, a filmy 2023, 2024 skončí, takže teďka bude filmy 2025 až 2026 se můžete těšit taky už brzy. A to jsme u konce, takže jestli se vám líbilo tohleto video, nezapomeňte dát like, odběr a do komentářů napište, jestli chcete další seriál nebo další prostě věci. Budu se těšit, až budu mít tady třeba 10 odběratelů, za 10 odběratelů lidi na sebe vyleju 3 kyblíky studené vody, jestli chcete, tak mi dejte tady hned 10 odběratelů, takže čau.